Vítejte u Zpráv živě. Jmenuji se Lucie a jako obvykle vás provedu těmi nejdůležitějšími událostmi uplynulého týdne. Apple po dlouhém očekávání představil dva nové modely iPhoneu. Nižší plastová verze 5C s několika barevnými odstíny nahrazuje současnou generaci. Pro náročnější uživatele tu je pak hliníkové tělo vyššího modelu 5S. Nabídne nový procesor s rychlejší grafikou a hlavně tolik citované vylepšené hlavní tlačítko s integrovanou čtečkou otisků prstů. Součástí nových iPhoneů bude samozřejmě také iOS 7, který Apple definitivně uvolní příští týden. Oba modely se u nás začnou prodávat v listopadu letošního roku. Na českém internetu je další obchod s muzikou. Jmenuje se Vivala a stojí za ním lidé z Ulošto. Vivala se orientuje zejména na nezávislé a začínající autory, kterým nabízí 90% z výdělku. Nakupující mohou interpretovi zaplatit dokonce i více nad rámec základní částky. Seagate představil nové 2,5-palcové plotnové disky s kapacitou až 500 GB. Na tom by nebylo nic moc zajímavého, kdyby se ovšem nejednalo o disky s tloušťkou pouhých 5 mm. Extrémně tenká úložiště mají být totiž určená hlavně do tabletů, kde by mohla podle Seagateu konkurovat flashovým pamětím a dražším SSD jednotkám. Americkými médii prosakují další spekulace, kdo se chopí kormidla Microsoftu po plánovaném odchodu Steva Ballmera. Podle agentury Reuters je ve hře i současný šéf Fordu Alan Mulally. Ačkoliv nemá zkušenosti s vedením IT společnosti, několik klíčových investorů Microsoftu jej prý považuje za velmi schopného manažera, který automobilku postavil po nedávné krizi opět na nohy. Mulally v minulosti pracoval na vysokém postu také pro Boeing. Skupina vědců představila na nedávné konferenci o počítačové grafice SIGGRAPH novou technologii automatického modelování 3D objektů. Pomocí softwaru stačí na běžné fotografii označit základní geometrii reálného objektu a program z něj pak během okamžiku vytvoří skutečný model s texturou. Technologii lze ale pochopitelně použít pouze u souměrných objektů, u kterých se očekává, že zadní strana, která na fotografii chybí, vypadá identicky jako ta na přední straně snímku. Seznam spustil svůj vlastní inzertní web s nabídkami pracovních míst. Stránky volnamísta.cz se ale oproti velkým portálům liší, jedná se totiž pouze o jednoduchou šachovnici textových inzerátů. Celý web tedy připomíná tradiční pracovní rubriky z tisku. Na inzerát můžete zároveň odpovědět bez jakékoliv registrace. Microsoft měl původně v plánu uvést Windows 8.1 až v říjnu, ale poté, co se vzedmula vlna odporu z řad předplatitelů programu MSDN a Technet, firma nakonec zařadila zpátečku a Windows 8.1 v těchto programech skutečně uvedla. Profesionálové si tedy nakonec mohou Windows nainstalovat s více než měsíčním předstihem, zatímco všichni ostatní si počkají až do 18. října. To byla pro dnešní den poslední zpráva. Vy se ale ještě můžete podívat na Týden mobilně s Honzou a Filipem. Zítra pak na vás čeká pravidelný Týden živě. Mějte se hezky, nashledanou.